tady na nádraží v Děčíně. Děčína moje víkendové dobrodružství, nevím, kam se teda vrtnu, ale plán je takový kouknout aspoň na hlavní dominantu Českého Švýcarska, na tu bránu a potom pokračovat na nejsevernější místo naší republiky a z toho nejsevernějšího místa pokračovat nejjižnější. No, uvidíme, jak se to podaří. To nebude žádná prča, nemám žádné doprovodné vozidlo. Takže odjezd z nádraží v Děčíně na směr Pravčická brána. Tady navigace mě teda dostala trošku do prekérní situace, protože jsem se dostal do Německa. No, skály jsou krásný, což o to. No, ale jestli mě tady nějaký EUC běc vyhmátne, tak to bude blbý. Potřebuji se vrátit zpátky, no. Potřebuji tady přes tu řeku se nějak dostat a zpátky do Čech.
Tohle bylo na internetu popisováno jako 6 kilometrů pohodových po vrstevnici. Já vám řeknu, na tom se nedá jet ani 10 metrů tady. A na této stezce smrti jsme se náhodou potkali s Ondrou Šulcem, Bohemiato Riderem, který šel v protisměru s partou, takže mi potvrdí mou torturu. Ahoj rajdři, nacházím se u vesničky, která je nejblíže nejsevernějšímu bodu naší republiky, takže se tam budu snažit dopravit a případně přejet republiku na jižní cíl. Odbočit vlevo po žluté trase k severnímu bodu, jo. Kontrolujeme. Se kuci nekecají náhodou. Česká republika. Čechyše. Aha, spížeme, ne? Končnou trošku je to. Co? Kilometrů po takových kořenech. To se zbláznili, ne? Šumaria. Ještě už jsem ráno tady to bylo. Snad nebude tak zle. Každého vatíku budeme šetřit. Maria, tady je máme kilometr, ale to je zblázný. Pane bože. Tak jsme dobře, akorát je to ještě kilometr, za chvilku je tma. Já nevím, jak to zvládnu. Krucifix. Dostat se zpátky do civilizace. Hraniční kámen. Voda. Skáče. Hop, a je to líto, hop. Nordkap, jdeme dobře. Ty brdě, já se tady ženu na nějaký Nordkap, že tady tyhle ty bahna, samý výmolit. Ženu se 1,5 kilometru někam do na nějaký severní pol, nebo co.
Můžete mi lidi říct, proč to lidi dělají, mohli sedět klidně doma u telky, ty a já tady monstra přetahuju přes takový žďorba, no to teda lidi. A nevím, jestli to je už to klimaterium nebo co, proč to ty chlapi dělají, musí si něco dokazovat nebo co, ty se mnou, potím se, ach jo, no nic, 20 kg na zádech nebo 30, dobré, čus. Tak, dorazil jsem na Nordkap, severní bod, nejsevernější bod České republiky. Tady je taková saláž, kde teďka suším věci. Cikády pějí, tady kravičky bučí z nějaké pastviny, která je tady kousek. No jinak je to tady jako docela tristní ten přístup přes takový potůček. Přeskakujete pořád zleva doprava, jako je tam bahínko a s tím monstrem tak těch 1,5 kilometru, které jsou z nějaké komunikace tam v Čechách, tak to prakticky přeskáčete přes ten potok. Na odjezdu asi zkusím tady nějakou kratší cestu někam, no ale do Němec. No, ne. Tomu Německu se docela vyhýbám kvůli těm jednokolkám, protože oni jsou tam takový na to psi. Dneska už mě tam zahnala jednou navigace, protože to tak vypadalo, že tam je most nějaký, ale bylo to přívoz. Takže už jsem tam musel zajet asi 10-15 km do vnitrozemí, než jsem se vrátil po nějakém mostě. Takže tady ale to střihnu jenom, to jsou asi jenom 2-3 km po té silnici a potom už zase se přes nějaký přechod bývalý dostanete do Čech. Takže asi to zvolím takto, protože přeskakovat přes ten potok s tím monstrem v ruce to už nechci absolvovat. No, tak jste viděli severní bod. A co je zajímavé na tomto bodu? Pozor, sledujte. Jdu na sever a jdu na jih. Jdu na sever. Jdu na jih. To se neochodí. Tohle místo má totiž takové génius v noci. Takže tady tak 2 hodiny pobydu a pak to pojedu. Jo, ještě tady je taková knížečka a tam zapíšu FC Bohemia Raiders byli tady. Cestu jsem nasdílel na naší skupině UFC Bohemia Raiders, takže vlastně na internetu nás jelo virtuálně více. Je to mnohem větší bžunda, než když jedete sám. U takové dálkovější jízdy, když jedete v noci a obzvláště v době koronavirové, není dobré se spoléhat příliš na restaurační zařízení, takže jsem si cestu naplánoval převážně podle doběcích stanic elektromobilů a byť jsem ji někde ve 3/4 trošičku modifikoval, tak jsem se jí převážně držel. Auf Wiedersehen! Mich der Menge an. Da brennen schon die ersten Autos, was ich jetzt konnte, immer noch kann. Es Vrátím na nádraží Brumborku, dlouho potom nic nebude, tak raději dobím teď. Ty brďo, zdá se mi, že jsem tady v pěkný Píheli.
Noční nabíjení v České Lípě. Další nabíjení mě čeká až v elektrárně Mělník. Výhodou tady těch displejů na těch nabíječkách je, že můžete vidět stav dobíjení, včetně kapacity, kterou už jste stačili do baterky dostat. Jako vidíte tady u toho monstříka 1 kWh. Tak už nám svítá. Tak tady asi nechcete, aby se vám jednokolka vydala jakýmkoliv směrem. Nabíjení u elektrárny Mělník. Tady tyhle dvířka jsou tak výborně udělaná, že mi na tady tu redukci, kde mám ten vypínač, se přiloží a chtějí ho vypnout. Takže mi chtějí komplikovat napájení, tak to musím dělat takovouhle občurovinu. Cyklostezka. Tak, poslední dobíjení v Praze, v Kultuře. Potom už jenom louky, zajíci a tak. Mé plány je non-stop vzali za své, když jsem uprostřed Hvozdu narazil na takové rozkopané staveniště a nachometl se mi tam do cesty jeden penzionek, tak jsem tam zůstal, poseděl jsem tam s klienty, s polskými dělníky, kteří tam nedaleko pracovali, s majiteli toho penzionku. A přijel mě tam podpořit Jarda Nestor českých rekordů. Takže jsme poseděli nad grilovaným masíčkem a pokecali. Mé první nedělní dobíjení v Sedlci může traťovým komisařům potvrdit jednokolkař Honza Pištěk, který se svou přítelkyní projížděl kolem automobilem. Ráno trošku pršelo, ale teď už se dělá azuro. Ahoj. Pokecal jsem si s prima důchodcem na téma elektrické jednokolky a vyrazil jsem dále.
mě upozorňoval, že pojedu do kopce a že jeho škodověnka s ním vždycky měla problém a musel jet na jedničku, na dvojku. No, Monster si jich asi ani nevšimnul. Tady jsem vojákoval. Jdu se tam podívat, jak to tam vypadá. Byly to teda hrozné paneláky už tehdy a to byly úplně nové. Tak teď se chci podívat, co tam z nich bylo, či nezbylo. Moc vypadá to, že spíš nezbylo. Hrozné. Tady jsem léta vojákoval, tamhle někde na Buzerplace jsme zpívali přes spáleniště, přes krvavé řeky, tok za plukem jdem, ochvějně dál, na naší stráně, srdce právo věky a tak dále. No tak není to tak vybydlené, tak opravili to, tak vybydlené byly tam ty dole, tohle jsou ještě slušné. Tady člověče byla rota technického zabezpečení všude. No ale tady museli zbourat jednu část, protože my jsme to měli uzavřeno ze všech stran a tam vidím, že ten Buzerplac vlastně už není neprůchozí, jak býval. Tady byla jídelna v tomhletom. Tam já se tam jdu podívat, protože to mě zajímá, jak to tam vypadalo. Tady bylo už uzavřeno. Tak to je fakt zajímavé. Když se tak vrátíte 35 let do minulosti. Sranda. Nějaký překážky. No, tady býval ještě fakt panelák, protože to vlastně bylo účko. To bylo takhle uzavřené účko
Den. Prosím vás pěkně, jak dlouho tady bydlíte? Pamatujete to tady ještě, jak to tu bývalo dřív? Já to bydlím vlastně od roku 2003. 2003. Tady podle mě byl ještě barák, že jo? To už ne, akorát si pamatuju, že tady nebyl ten Maximit. Tady už to bylo takhle, jak to tady vypadá. Protože já jsem tady vojančil před 35 lety a tohle byl uzavřený areál. V roku 2003 to tady bylo takhle stejně, jak to vypadá teď, akorát tady nebylo tohleto ještě, tohleto je jako ten Maximit. Jo. Ten tu nebyl, ten tu začali stavět rok po té, co jsem tady bydlel. Aha. Jinak tohleto tady bylo takhle stejný. Protože podle mě museli zbourat jeden barák tady. Protože já jsem byl ubytovaný tady. To je možný, že jak je tady ta školka, ale to už právě v tom roce 2003, když já jsem se sem stěhoval, jo, to už tady ta škola a školka stála. Aha. Tak možná jestli... No, protože já jsem měl za tohle bylo účko, jako tak uzavřené, aby jsme nemohli utéct. To je takhle dolů. Jo. To je takhle na druhou stranu. Na druhou stranu? Jo. Aha. Tam je to účko. Tak to jsem si možná spletl o jedno. To je účko, no. Jo. No. Super. Když z druhé strany máme okna, tak koukáme do toho dvora. Aha, tak ten dvor je tamhle. Jo. Akorát tu změnu, kterou tady jsem já Jakovi zažil, takže tady nebyl ten obchodňák, to tady v roce 2000. Protože my jsme tam měli jídelnu, jako v takovým tom nějakým velkým prostoru. Já myslel, že to je tady. A tak to možná bylo tam. No, takhle to tady právě pamatuju, jak to tady bylo, co tady jsem, od toho roku 2003, 17 let. Tak se jdu podívat vedle, tak to jsem si popletl o jednu ulici. Děkuju. Naschledanou. Může být tady? To možná. Tady, jo. Dobrý byl přísaha, že spíš tam. Já se mě nezdám. To bylo tady. Ale možná to je. V tom případě jsem vojákoval tady v tomhle bloku. Byli tam to špětný křupaní, musel jsem si vydobít místo, protože jsem napřed vojákoval v Dukovanech. A teprve potom nás přesunuli do Temelína, když bylo v Dukovanech hotovo. No a tady už jsem nevyzobnal takové úplně lukrativní fleky, nebo rotu spíš, flek jsem měl lukrativní na vlastně jaderné elektrárně Temelín, tak tam jsem dělal programátora, ale napřed jsem tam začal asi týden u lopaty, než jsem si to vyběhal. No a tady jsem strávil taky rok života. No, tak je to. Tady ten průchod tu samozřejmě nebylo, aby jsme soudruzi neutekli. To tady museli vykopnout teď. No, tak to je sranda. Tak jdem se ještě podívat na tu jadernou elektrárnu. To mě taky zajímá. Přijel soudruh Jakeš v 613 a jeho kohorta mnoh sledů. Jsou věci nejaderný.
Jaderný reaktor. Tu nestál, když si vojákoval. Za mě se stavěly vící věže, ty ustály z části. Jeřáby obrovské a první týden, když jsem se nastoupil, tak jsem chodil k lopatě právě na stavbu. Potom jsem se zašel zeptat tady do výpočetního střediska, jestli nemají job pro mě, měli ho na tom HR. No, tady stály obrovské jeřáby, Potein se to jmenovalo, a bavili jsme se tím, že jsme nechali mince rozjet pod jejich koly. No, jsem to viděl, tak už můžu jít dál. Super. To je letiště, je jedno letadlo, tamhle druhý, tamhle metro.
mi dobří lidé dali azyl a nechali mě dobít baterky. No, takže jsem teďka v podvečer v Českém Krumlově, už se smráká, už je skoro tma. A snažím se nějak dostat na ten nejjižnější bod. A tohle je moje poslední bašta. Teďka nabíjím tady, mám tam nějakých 90 V, takže ještě takhle budu dobíjet. A vynechal jsem nabíjení v Českých Budějovicích, takže jsem prostě jel jenom tak na riziko, abych tady byl jakž takž v tom Krumlově ze světla ještě. No ale tak potom už někde mezi loukama, mezi kravičkama, tak tam už mi to pípalo dost tvrdě, takže jsem tam vyhledal takové dobré duše, dobré lidi a poseděl jsem tam, pohostili mě kávou, dali mi buchtu, nechali mě dobít něco málo, protože aspoň jsem dojel do Krumlova. Mějte se prima a držte palce. Čus. Bohemia Riders Forever. Tak, poslední dobíjení Český Krumlov a odjezd pokořit nejjižnější bod této republiky. Hurá!
to je ten slavný královský jez. Každoročně jsme plavili Vltavu z Vyššího Brodu do Zlaté Koruny a tento úsek byl jeden z nejkrásnějších. Jez byl jeden z milníků a průběžských kamenů. Mně se ho teda osobně nepodařilo nikdy zdolat. Vždycky jsme tu loď utopili. Voda se převalila přes špičku lodi a šli jsme ke dnu. A jedním z nejsilnějších zážitků na tomto výletě bylo, když jsem po výjezdu z Českého Krumlova vjel do těch Černých Hvozdů, kde jsem ani nic nenatáčel, protože tam byla poměrně tma. A teď jedete tou tmou a najednou se ozve. Jsme tu. Haha. A jsme tady, vážení. Hurá. Hurá. Zdravím vás z nejjižnějšího bodu České republiky. Super. Tak jsme to zvládli v relativně slušném čase. Pod 48 hodin, vzhledem k tomu, že jsme se sflákali s různým spaním, popíjením, veselením se s Jardou a s polskými zaměstnanci penzionku, tak myslím si, že dobrý čas. Dozvěděli jsme se hodně o nabíjení, viděli jsme tu republiku zase trošku z jiného úhlu. Paráda. Díky všem, co mě sledovali a co mi přáli. Mějte se všichni
Čau.